Ahoj, já vás vítám u dnešního speciálního videa a bude to na knížku, která se jmenuje Byl jsem Mengeleho asistentem, kterou napsal Mikloš Nížli. Tu výslovnost jsem zjistil u filmu, na který jsem se díval, ale já se k tomu dostanu. Takže, tato knížka si myslím, že si zaslouží, abych řekl pár slov. Řadí se do literatury faktu nebo je uváděno biografie. A tak jsem byl zvědavý na tuto knížku a mně se tato knížka líbila. Na knižním trhu je už téměř nesehnatelná. Ona se dá sehnat, ale kdo by měl o ní zájem, tak už si musí připlatit. Takže určitě by bylo fajn, kdyby nakladatelství se rozhodlo znovu tuto knihu vydat. Myslím si, že tato kniha je jedinečná v tom, že tento autor ji napsal hned po skončení druhé světové války. Takže je tam zachycena autentičnost prožitků, které prožil, a je to tam znát. On tu knihu nebo byla vydána v roce 1946 v Maďarsku. Takže myslím si, že tato knížka je hodně zajímavá. Autor, jako není to, je to lékař. Autor je lékař, není spisovatel, ale chtěl se podělit s těmi různými zážitky, kterých byl svědkem. Takže byl asistentem Mengeleho. Takže jako lékař tam hodnotí různé věci, provádí pitvy, on je patolog, takže denně provádí pitvy na různých vězních, ale provádí pitvy také i na Němcích, pokud třeba zemřeli. Autor je v koncentračním táboře společně i se svou ženou a dcerou a ty jsou umístěni v bloku C, takže i ten příběh, který tam popisuje, byl zajímavý. Jestli se jeho žena a dcera dostanou pryč z toho koncentračního táboru, jestli přežijí, to se dozvíte v této knížce. A co je zajímavé, je, že on někdy v tom textu dělá i hodně vykřičníků. Někteří třeba to kritizují, někteří čtenáři v databázi knížek, ale já si myslím, že na tom nic není špatného. Člověk se musí vcítit do toho člověka, který to napsal. A hrůzy, které tam prožil, nebo já ho obdivuji, že to dokázal napsat. Já třeba na jeho místě, nebo i mnozí jiní, by byli rádi, nebo chtěli by na to zapomenout, už by se k tomu nechtěli vracet nikdy. A on to měl všechno živé paměti a zdokumentoval to. Takže to má můj obdiv. A že tam dělal vykřičníky, tak ono se není co divit, já bych je také dělal a možná ještě více. Takže byl jsem překvapený, nečekal jsem, že mě tato kniha doslova pohltí. Já jsem tuto knížku přečetl na jeden zátah a kromě těch odborných věcí, které tam jsou, tak je tam i nějaký příběh. Takže já si myslím, že tuto knížku zpracoval velmi dobře. Popisuje tam i práci Sonderkommanda. To byli lidé, kteří jejich úkolem bylo zabít lidi. Takže popisuje tam průběh, jak jdou lidi do sprch. Potom, co se tam děje, popisuje i průběh nebo účinky kyanovodíku a potom, jak těla převáží do výtahu,
a potom i průběh toho spalování. Takže opravdu byly to hrozné zážitky. A i kdo to bude číst, tak si myslím, že ho to zasáhne. Celkově byly 4 krematoria. On byl v koncentračním táboře Auschwitz-2-Birkenau v Březinka. Takže v tom, na tomto místě byly 4 krematoria a spalovalo se každý den. Takže bylo to strašlivé. Někdy se stalo, že ten kyanovodík, a teď si nemůžu vzpomenout na ten, na cyklon B, ano, cyklon B, a on, když se dostane do vzduchu, tak vznikne kyanovodík a on tam popisuje ten průběh toho plynu, že on se zpočátku drží, když ho nasypali, tak se drží zpočátku u země a potom proudí nahoru. A někdy se stalo, že i někdo, pokud ty lidé byli uzavřeny v místnosti, tak se stalo, že i někdo přežil. Když byl třeba úplně ve spod, byla tam třeba nějaká vzduchová kapsa a on přežil. Takže a potom, co se dělo, jestli ho nechali žít nebo ne, tak to se také dočtete v této knížce. Takže myslím si, že tato knížka má určitě hodnotu dokumentární. A já tuto knížku doporučuji, pokud má někdo, pokud někdo rád čte knížky z druhé světové války nebo i o těch koncentračních táborech, zajímá se o to, tak to je přímý svědek. On se někdy dopouští nepřesností, ale to vůbec nevadí. A ty nepřesnosti potom dává na správnou míru redakce. Takže nějakých nepřesností se tam dopouští a to je vždycky napsáno v poznámce redakce, jaké tam třeba dělá drobné chyby. Ale opět říkám, čtenář si musí uvědomit, že byl přímým účastníkem a člověk, ona může zprostředkovat své dojmy, své zážitky. I tak, když to čtenář čte, je z toho vyřízený, ale nikdy to není takové, jako když ten člověk tam byl u toho, když to prožíval denodenně, to peklo. To si člověk nedokáže vůbec představit, nebo já si to nedokážu představit, že bych tam třeba strávil jenom chvílku a natož, když tam strávil 8 měsíců. Takže a poslední věc, co mi napadá, je, že na základě této knížky byl natočen film, který se jmenuje Šedá zóna. On je volně inspirovaný touto knížkou. V tomto filmu se nacházejí odlišnosti. Ale ten film je taky dobře natočený, mně se líbil. Takže můžete vyzkoušet buď tuto knížku, anebo film Šedá zóna. A já přemýšlím, co bych vám ještě řekl. Byly tam události, nad kterými zůstával rozum stát. A jsou tam i přesné popisy těch pecí, toho krematoria, život členů Sonderkommanda, které se obměňovalo vždycky po 4 měsících, a to byla 12. skupina Sonderkommanda. Samozřejmě po těch 4 měsících je zlikvidovali ty lidi a nahradili je novými. Samozřejmě Sonderkommando nesmělo opouštět místo, kde byli, aby se nikdo nezvěděl o tom, co se provádí. Takže je to zajímavé a ještě si vzpomínám na jednu věc, nebo samozřejmě na více, ale zase vám nechci všechno prozrazovat. Strašné bylo, že třeba i potom trhali zuby, pokud v těch zubech bylo třeba měli někdo zlaté zuby. A denně tímto způsobem
získali 30 až 40 kilogramů zlata. Takže jsou tam různé zajímavosti. A já jsem z této knížky byl, já jsem s touto knížkou byl spokojený. Je to literatura faktu a přesto to bylo čtivé, přesto to tento autor Mikloš Nížli zpracoval dobře, zachytil tam různé věci, u kterých byl přítomen. Takže můžete vyzkoušet. Děkuji za pozornost, mějte se fajn. Ahoj.